Čau, já jsem Honza. A to je moje žena Lily. My bychom vám rádi prostřednictvím těchto videí a blogů ukázali, jak se máme na Novém Zélandu, co děláme, co jsme viděli. A třeba i tímhle pomohli dalším cestovatelům vybrat si, kam jet, kam nejet. Pak si myslíme, že navštěvujeme celkem zajímavý místa a děláme zajímavé věci. Toto je vlog číslo 3. A v tomto vlogu vám ukážeme Milford Sound, což Rudyard Kipling nazval jako osmý div světa. Pak vám ukážeme jezera, kde pádloval Frodo se Samem z Pána prstenů. No, oni tam pádlovali všichni, že jo, celý společenstvo. Jo, oni se pak rozdělili totiž. No, fakt. A nakonec vám ukážeme pár míst ve Fjordlandu v okolí Tiana. Budeme rádi, když se na nás budete dívat, když si budete číst náš blog. Už začínáme pracovat na dalším videu, tak se těšte. God damn, tak this is some serious gourmet shit. Tak dobré ráno. Lepší. Tak dobré ráno. My právě vstáváme a jedeme na Milford Soundy. Přijíždíme k Mavora Lakes, kde se natáčel Pán prstenů. Tam společenstvo prstenů padlovalo na kánoích někam. Nacházíme u Zrcadlových jezer. Po vaší pravé straně můžete vidět dvě kačenky. S nikým se moc nebaví, jsou to introvertky. Tamhle rákos. A tamhle jsou ryby. Nyní se přesuneme dále do campsite, kde si uvaříme guláš. Tudy prosím. Sklouzlo jí to. To byl dobrý oběd.